Medické oddělení v nemocnici končí naštěstí až ty vážné případy. Ale jak jsme od paní doktorky slyšeli, viry mohou i třeba za obyčejnou rýmu. A s tou máme nějakou zkušenost všichni. No zrovna jako Matěj a Hanka, které jsem si přizvala do vážné debaty o virech. Ptala jsem se, co se stane, když se ve školce nakazí nějakým virem. Ležíte doma a dáváte si medicínu. Nebo ty rupy. Nebo ty vitamíny.